A je třeba nějaká, na kterou nevzpomínáte úplně nejradši? A proč je to právě K2? Já jsem neřekl, že je to K2. Já jsem na K2 strávil půl roku svého života. Jo, když to sečtu. Půl roku jsem spal na ledu v čutrech ve spacáku a vůbec na něm vzpomínám ve zlým. A bylo to krásné věci. Vlastně můžu říkat, že mám stejně jak, nebo takhle, Joska Rakoncaj vylezl na K2 ze severu a z jihu, když to zjednoduším. Mm-hmm. Já jsem vylezl na K2 vlastně Česenovým pilířem do 8000 a Abruzio žebrem do 8000 a ten tábor je stejný. A odsaď už vede společná cesta. Takže já můžu aspoň říkat, že za těch svých 5 pokusů, že mám vlastně taky vylezený dvě cesty na K2. Jako jo.